Ahoj, já vás zdravím. Určitě to znáte, narazíte na vodní překážku a potřebujete se dostat na druhou stranu. Vypadá to, že by tady mohlo být tak po kolena, ale boty máte jenom 20 nebo 30 cm, takže to prostě nedáte suchou nohou. Existuje několik variant a já tu mám sebou v kapse návleky od Irvenu, tak si jedu nasadit a vyzkoušíme je v praxi. Tak, návleky mám oblečen, tady zaháknutý opásek, nastavitelná velikost a dole přídavný gumový pásek, kterým je to stažený. Tak uvidíme, no. Mám vodu až ke kolenům, ale tím dobrý. No. Tak. Měl jsem to až takhle pocať. A zatím OK. Tak tady nevím. Bávám se, že tady bude velká hloubka. A nic, zkusím to. A je to dobrý. Pohoda. Zkusím to vzít tady. Tady je větší proud. Tady ten tlak bude větší. Zkusím tady. No, skoro po kolena. Tady to bude hlubší. No, tady už jsem hodně po kolena. To je nepříjemný. Je to good. Tak tady to bylo hodně to. Cítím vlhko. Cítím vlhko. Nevím, jestli mi to nateklo horem nebo kudy. Každopádně je za mě dobrý. Nechá se relativně v pohodě projít i takhle. Takováhle překážka. Takže ještě jeden pokus. Pomocí gumy jsem zavázal nohavici dole. Zkusím do toho nabrat vodu. Takže zkusil jsem nabrat vodu. Dole svázan. Pro vás by to asi bylo lepší, ale i takhle tím dodávaným suchým zipem. Mám tady nějakých určitě 20 litrů vody. Dobrá, 10. Ale myslím, že to je slušný výkon. Nouzově se to nechá použít na přenášení vody. Paráda.